Juice WRLD, legendární interpret, který bohužel opustil tenhle svět velmi brzo. Avšak i za tak krátkou dobu tu zanechal velkou spoustu hudebních nahrávek, důležitých messagí a i svým vystupováním se jednalo o výjimečného umělce. A proto si dnes řekneme 10 faktů o něm. My jsme Elevenče o hudbě a vítáme vás u nového videa. Ještě než se vrhneme na video, budeme rádi, když nás začnete sledovat na našem Instagramu, na který máte odkaz v popisku tohoto videa. Stejně tak i na naše plnohodnotné video o Juice WRLDovi. Během dětství poslouchal velmi rockovou hudbu, také i z důvodu, že jak víme, rap kolikrát není nejvíce family friendly žánr. A jeho matka byla velmi silně věřící ženou a zakazovala mu poslouchat tento druh hudby. Avšak i tak se k tomuto stylu později dostal. A to, že vyrůstal na dosti jiných žánrech, mu ve finále nejspíš jen pomohlo v tom, být více komplexnějším a originálním interpretem. Jeden z jeho největších vzorů je legendární rapper Tupac, díky kterému přišel i ke své rapové přezdívce. A to kvůli filmu Juice, kde Tupac hrál jednu z hlavních postav. Už ve velmi brzkém věku se dostal k návykovým látkám a když byl teprve v 6. třídě, už pil lean. A o něco později, kolem 15. roku života, se dostal k antidepresivům. Už ve 4 letech se učil hrát na klavír a jeho matka mu platila i lekce. Později vyzkoušeli hraní na bubny, kytaru a ve školní kapele hrál na trumpetu. V době, kdy tohle video točíme, vyšel jeho další posmrtný projekt, Party Never Ends, a byli součástí eventu jedné z nejznámějších her světa Fortniteu, kde se objevily i další prvky s jeho tematikou, včetně skinů. Po jeho úmrtí se jeho streamy zvýšily o 500% a chvíli byl i nejvíce poslouchaným interpretem ve Spojených státech amerických. Jedna z věcí, ve které Juice opravdu vynikal, byl freestyle rap, ve kterém byl úplně jinde než drtivá většina raperů. Zvládl freestylovat klidně hodinu v kuse a díky tomu jeho písně byly tvořeny poměrně rychle. Jelikož Juice přišel, nahrál skoro z fleku třeba 3 různé verze songu, vybrala se ta nejlepší a bylo hotovo. Což zmiňují i lidé, kteří s ním spolupracovali. Narodil se a vyrůstal v americkém státu Illinois, převážně v Chicagu, a jeho rodiče se rozvedli, když mu byly pouhé 3 roky. Svoje první živé vystoupení měl v centru kousek od svého bývalého bydliště v Chicagu a za tohle vystoupení v té době dostal $100, což přepočtu na české peníze je 2393 korun. Jako spousta z nás i Juice WRLD miloval videohry a strávil mnoho času právě jejich hraním. A díky videohrám také objevil i punk rockovou hudbu, konkrétně ve hře Tony Hawk Pro Skater. A to by bylo z tohoto videa vše. Pokud víte nějaké další zajímavé fakty o Juiceovi, co jsme v tomto videu nezmínili, určitě neváhejte a napište je do komentářů. Stejně tak i o kom nebo o čem byste chtěli další video. A my se na vás budeme těšit příště.